Dobrý den, my jsme vlastně hostingová společnost, která je, máme dvě datacentra na Hlubokej, máme jedno chlazený vzduchem, druhý olejem. V podstatě během posledních asi 8 let na nás šly postupně větší a větší útoky, že jsme si s tím naučili docela dobře hrát a akorát jsme zjistili, že vlastně bez nějakého Anycastového řešení to nejde. Tak jsme nějaký zhruba 3 roky připravovali Anycastovou infrastrukturu, že něco budeme dělat. Pak jsme si říkali, dáme si 1, 2 body, 3 maximálně za rok a budeme si něco v klidu budovat, aby to bylo pro ty naše klienty. Byli jsme hrdinové, když začala válka loni na Ukrajině, tak jsme si dali na stránky ukrajinskou vlajku. V tu chvíli na nás byly takové útoky, že nám to nepřekládalo ani dnes odpovědi, jako ani obecně, jo, nikam jsme se ani nepingli, jo, v tu chvíli. Jo, prostě měli jsme máme 300 giga na Hlubokou, všechno bylo ucpané, takže jsme prostě nemohli vůbec nic. Tak jsme říkali, že od teďka se prostě nemůžeme věnovat ničemu jinému, než budování Anycastové sítě. Takže jsme vlastně někdy od loňského března vybudovali nějakou síť, kterou postupně ještě chceme rozšiřovat. Tak vlastně, jak říkám, ten impuls byl, že jsme to chtěli urychlit, takže jsme vzali spoustu serverů, nakoupili jsme vlastně několik tisíc serverů, používáme servery HP Moonshot, což jsou servery, kde máte ve 4U, máte 45 serverů, každý server má 2x10 giga uplink, jsou tam 2 redundantní switche, každý switch má 160 giga uplink ven, takže poměrně silný stroj. Tak jsme takhle nakoupili spoustu takových serverů a ty jsme dali vždycky po dvojici na paletu a začali posílat do světa. A od té doby se bavíme tím, že celý rok něco takhle budujeme. Máme zážitky o tom, jak to v jednotlivých zemích funguje dobře. Někde se domluvíte na všem, někde se nedomluvíte. Někde nás stojí jenom proclení nějaký strašný peníze. Jako. Já tu nebudu tady povídat tady to, co tam mám v prezentaci, protože to jsou stejně jenom nějaký PR povídání. Jo, takže tady je teda jenom na obrázku, vidíte, tam máme servery v oleji. Jo, takhle to u nás plave, takhle máme v datacentru všechno potopené v oleji, včetně switchů, včetně prostě 230 V. Jo, úplně všechno prostě. Už tam nic nemáme, letos tím budeme vytápět městské koupaliště, jo, vytápíme si tím parkoviště, jo, jako budovu a tak, hrajeme si s tím, protože ten olej má vlastně 40 až 58 stupňů, může mít, jako, jo, takže to je jenom taková odbočka z toho našeho Anycastu. Jak jsem říkal, chtěli jsme udělat prvních pár bodů, ve výsledku jsme za ten rok teďka asi na 25 funkčních bodech po celém světě, plus máme, vlastně teďka řešíme proclení v Mexiku už asi 3 měsíce, jo, teď řešíme proclení do Brazílie a takový prostě spoustu příhod, který prostě ještě teďka musíme řešit. Měli bychom spustit příští týden v Dublinu, jo, takže prostě máme body. Jsme v Tokiu, jsme v Singapuru, jsme v Sydney, jsme v Johannesburgu, máme body všude, protože vlastně bez té Anycastové sítě tvrdíme, že se nedá vlastně ubránit dneska útokům, ať to jsou útoky na DNS, což jsem dlouhý roky tlačil na CZNIC, aby udělali Anycastový DNS, tak ho udělali. Tak je za to chválím. A útoky na weby nebo na další protokoly vlastně bez toho to neuděláte. Jo, takže my jsme prostě začali loni, že jsme měli, jestli se nepletu, v dubnu prostě s prvním bodem, který máme ve Vídni, ten první bod. A postupně jsme to rozeslali na, teďka říkám, aktuálně 25 živých bodů s tím, že máme v plánu jako první fázi zhruba 45 bodů udělat, ale narážíme spíš na ty technické a organizační věci.
kde nám to nechtějí proclít, jo, nebo v Mexiku nám jsme dovezli servery a oni nám je prostě nechtěli proclít, tak jsme je museli odvést do Texasu a teď je budou dovážet zase z Texasu zpátky do Mexika, jo. Nebo v Turecku jim strašně vadilo, že servery byly rozbalený, že nejsou nový, jo, a že se tam použitý servery nesmí dovážet, jo, jenže my je dáme na hluboký, nakonfigurujeme a pak je tam vezem, tak nám je odmítli proclít, jo, takže jsme pak museli bojovat taky asi 2,5 měsíce nebo 3 měsíce s tím, aby nám je tam proclili. Takhle jsme pokračovali nějakýma dalšíma bodama. Helsinki, Varšava, Stockholm, Amsterdam, Zurich, Paříž, Madrid. No, tam máme dvakrát Madrid. V podstatě, když to vezmu za sebe, tak jediný místo, kde jsme byli, tak jsme byli s kolegou v Zurichu. Jsme byli instalovat, to byl jediný náš výlet, jinak to v podstatě vemem, pošlem do datacentra, oni nám to namontujou za, řekl bych, nekřesťanský peníze. Ale on ten projekt je stejně strašně drahý, protože když vezmete, že musíte poslat tisíce serverů, což jsou náklady, řekněme, ve vyšších desítkách milionů korun a teď je živit po celém světě, kde si musíte vzít rack 4 kW aspoň napájení, konektivitu, kterou máme dneska asi 2,5 tera, tak vlastně ty náklady měsíční jsou v milionech korun. Jo? Takže my jsme to teďka dostali do stádia, kdy si dovolíme tvrdit, že vlastně už ta síť začíná být funkční, že to dává smysl tak, jak to je. Třeba máme tam DNSka, tak ty teďka vychází, že jsou top 10 v Evropě teda a asi v top 25 na světě, jako, jo, podle nezávislých měření a máme v plánu, že by ty DNSka jsme chtěli mít mezi top 3 nebo top 5 aspoň v Evropě. Takže to až nám přibydou ještě další body a další peeringy. Tak. Máme tam vlastní autonomní systém, máme jeden, který máme, ten náš původní máme na hluboké, teď máme na tohle máme vlastní autonomní systém. Používáme tam, máme uplinky ke Cogentu, k Teli a Relion dneska, používáme i tady od Zdenka Cendry CDN77, kde jsou různý mixované konektivity. Teď se postupně připojujeme ke všem možným lokálním peeringům, aktuálně jednáme asi s 12 peeringama, jako dalšíma, kde bychom se chtěli připojit v různých bodech, jako lokality nejsou mezi sebou propojený, v podstatě tam je jenom nějaký propoj, prostě nějaký víceméně jenom konfigurační, jinak je to každý samostatný bod, každý se chová nezávisle na všech ostatních, můžou tam běžet všechny služby, nemusí tam běžet všechny služby, můžou tam běžet DNSka, nemusí tam běžet proxy na servery, to může být bod od bodu, se to může lišit, jako. Jo, takže každý to je samostatně ovladatelný, vypinatelný, zapinatelný, prostě v podstatě, když nám jakýkoliv bod vypadne, tak vlastně jediný, co se stane, tak se to automaticky bez ztráty paketu přeroutuje někam jinam a my jedeme, takže nám je úplně jedno, když je někde nějaká údržba, odstávka, výpadek, prostě nám to funguje vlastně odinuť. Všechno to máme ovladatelný na dálku, vlastně z hluboký, máme tam nějaký záložní spojení typu přes SIM karty, přes Wi-Fi sítě v těch datacentrech a další přes další operátory, aby jsme se k tomu bodu dostali, i kdyby jsme tam jeli problémy nebo nějaký tam byla ucpaná konektivita, že bychom se tam nemohli dostat po tom, co máme zakoupený. Jsou tam teda, jak jsem říkal, switche, který mají vlastně 160 giga, jsou tam dva switche v každém tom serveru, každý má uplink a každý ten server uvnitř má těch pět, nebo každý ten box má 45 serverů a každý server má 2x10 giga uplink. Jako. Jo, takže na tom nám běží nějaký Linuxový operační systém, běží tam různý detekce, různý filtrace, prostě těch útoků, pak tam běží nějaký DNS servery, běží tam reverzní proxy, běží tam jako další a další, teď tam budeme chtít spouštět vlastně čistou jako CDNku, chceme tam vlastně ještě řešit nějaký VPNkový věci jako pro veřejnost a tak. Jako. Tak. Teďka vlastně my jsme tam v tuhle chvíli routujeme na switchích, co jsou v tom boxu, což jsou nějaký HP, nevím, Pavel bude vědět přesně, jaký to má označení,
ale tak to jsou switche APčkový, na těch máme ty BGPčkový spojení navázaný, takže tam samozřejmě narážíme na, v některých bodech na velikost tabulek, takže teďka jsme zrovna teda, tam máme prvních 7 a 5 do Ameriky Arist, těch 72-80, což jsou 6x100 giga uplink a vlastně 48 10-gigových portů. Takže ty teďka vlastně chceme nasazovat hlavně v těch místech, kde je hodně tabulek vlastně routovacích, aby jsme mohli routovat vlastně tak, jak potřebujeme, aby jsme tam nemuseli používat nějakou výchozí routu, což nám teďka ty switche kvůli velikosti tabulek neumožňují. My ty Aristy 7280 používáme normálně na hluboké, takže jsme s tím, máme s tím zkušenosti, máme to vyzkoušený, funguje to, umíme to ovládat, že ono se to ovládá jak Linux, takže to umí spoustu věcí z hlediska filtrací těch útoků. Je to asi nenahraditelná věc, jako jo, to žádný jiný switch se tomu nevyrovná, jako jo. Takže vlastně ve většině lokalit máme 80 a víc giga, postupně tam chceme mít vlastně 160 giga v každé lokalitě od různých poskytovatelů, aby jsme byli co nejodolnější vlastně proti jakýmukoliv útoku. Já tu teda nemám v prezentaci grafy, jestli se nepletu, možná, že tam ještě bude, ale tam pak jsou vidět třeba na grafech, jak zkouší útočníci útoky, jo? Že oni zkusí, oni spustí útok a teď narazí v první lokalitě, oni ve vteřině přestanou, když vidí, že jsou neúspěšní, tak přestanou a zkouší okamžitě jinou lokalitu a oni vám během 10 sekund, 15-20 sekund projedou celý svět a na všech lokalitách máte špičku. Oni šetří zdroje, jako, jo? Oni šetří zdroje, takže oni, když vidí, že jsou neúspěšní, tak okamžitě přestanou a zkusí jinou lokalitu. A my vlastně pracujeme, naše největší jako síla, říkáme, že je v tom, že máme data. Jo, my máme u nás vlastně hodně webhostingů, virtuálních serverů a my sbíráme všechny ty data o provozu, co tam jsou a s těma datama pracujeme a vlastně na základě toho vyhodnocujeme veškerý provoz, stavíme nový pravidla, filtrace prostě automaticky na základě toho, co se tam děje v té síti těm našim klientům. Jo, takže my jsme díky tomu, třeba díky těm analýzám, jsme našli nějaký sítě, který mají třeba máme, jsme našli síť, která je s ruským zázemím a mají asi 270 bodů po celém světě, botnet. Jo, prostě. A my je filtrujeme rovnou na vstupu, my je vůbec na ty naše služby nepustíme, protože z toho nejde žádný jiný prostě provoz než bordel. Mají prostě doslova do písmene vlastně 270 lokalit po celém světě. Teď shodou okolností tam přibyly dvě v Čechách, které útočily o víkendu. Zrovna to, ta nejmenovaná no-name skupina, co útočila o víkendu na český weby. Zrovna, když jsem sem přijížděl do Zlína, tak jsem jel přes Otrokovice, tak tam je jedna velká fabrika, jsem kolem ní viděl, která je u nás, která byla pod útokem. Jo, takže jsem si to všechno tak spojil, když jsem přijížděl, tak jsem si musel vyfotit vlastně, koho jsme v sobotu chránili. Jo, a vlastně my ty největší zdroje útoků vlastně odfiltrujeme vůbec, že je nepustíme na vstupu ty rozsahy. Těch rozsahů je hodně a vlastně my je vůbec do té naší sítě nepouštíme. Jsme schopni u webu řešit vlastně L7 vrstvu, takže tam to funguje jak reverzní proxy, kdy vlastně skryjem vlastně jako ten provoz jde přes nás, my to přepošlem na cílový server a u nás se to filtruje podle nějakých pravidel, jsme schopni tam používat nějaký geo-IP pravidla, různý nastavení, prostě co vás jako napadne, co jde u té reverzní proxy nastavit a vlastně očištěný provoz pošlem na cílový server a zase zpátky zákazníkovi odpověď. Teda, co se týká DNS, tak používáme Knot od CZNiku, zaplaň pámu za něj. Používáme, ještě máme teda DNS servery, máme teda ještě na jiným záložním systému, udržujeme, ale neprovozujeme. Máme ho připravený, jenom kdyby v tom Knotu byl nějaký jakýkoliv problém, kdyby se objevil,
tak vlastně máme prostě živý, připravený, spuštěný, jenom tomu změníme IP adresy. Kdyby se cokoliv dělo, jinak používáme teda, pokud je o to, tak ten Knot, který teda shodou okolností umí teďka i Geo IP, DNS a takovýhle věci. Takže to umí spoustu věcí, které se nám do toho teďka báječně hodí, takže děkuji taky za to. Jo. Tady jsou nějaké čísla. Vlastně my tam teďka máme asi 3000 klientů zhruba na tom, na té službě. Vesměs tam teče provoz český, slovenský, něco málo z Polska nebo takhle. V podstatě, když nejsou útoky, tak je ty ostatní vody jsou úplně se nudí. Když jsou útoky, tak se ten poměr otočí. Jo. Tak já vás tu nebudu zdržovat, protože máte čas na svačinu, tak rychle odpovím na otázky. A jestli budou nějaký technický, tak jsem dáme zavleču Pavla, který se bál mluvit asi. Takže teď je prostor pro vaše dotazy. Já se nejdřív rozlížím do sálu. Dám radši přednost živým lidem, než panu Anonymousovi. Tamhle vidím hned první dotaz. Já mám teda dotaz, nevím, jestli není příliš technický, ale mě zaujalo, když jsem se díval. Aha, já jsem Ondřej Celetka, Ripen CC. A mě by zajímalo, koukal jsem, že ten autonomní systém, který používáte na ten Anycast, tak anoncuje 4 IPv4 rozsahy a asi 20 IPv6 rozsahů, že tam máte každou 48 na každou lokalitu, což na té 6 vypadá pěkně. A mě by zajímalo, protože tu 4 evidentně musíte nějak šetřit, jestli s tím máte nějaké problémy a jestli to nějakým způsobem jako vám pomáhá a používáte třeba jako 6 only a takové věci. 4 šetříme, nejsou. Máme jich málo. Tam teďka teď tam máme asi 4, ale nebo víc už jich tam teďka. Tam máme teda už víc rozsahů přidaných, ale 4 šetříme a my tam potom teda ještě používáme vlastně nějaký segmentace v rámci těch sítí, ke kterým máme uplinky, tak tam používáme nějaký ještě segmentace lomeno 28, jestli se nepletu, Pavle, že jo, asi Pavel mi to musí odkryvat, nebo 29. To. Takže tam používáme jako pro komunikaci ještě jinak to trošku. Dobře, ještě jsem tu viděl jeden dotaz. Alexander Zukov. A tyhle vaše úzly po celém světu nějak propojeny s vašimi datacentry? Ne, to jsou úplně od nás nezávislé, jako jsou od nás je akorát řídíme. Ty servisy, které poskytují, ani poskytují lokálně? My vlastně od nás akorát řídíme a jinak každý funguje zcela odděleně, každý zcela samostatně. A vlastně jsou naprosto nezávislí mezi ostatníma. Jsou to jakoby samotný satelity bez jakýkoliv komunikace vlastně se spíkem. Jestli nějaký zákazník chce nějaký servis od vás, on potřebuje, aby ten jako pracoval v každém uzlu. My to v tuhle chvíli je to tak, že vlastně všechny věci jsou ve všech uzlech, respektive můžeme řídit akorát to, že tam třeba některým nemusíme mít DNS server, nebo můžeme odstavit třeba tu proxy v některém uzlu, můžeme jako celek, ale jinak ta služba, když si dá zákazník, tak ji má všude propagovanou. Děkuji. Mm-hmm. Tak ještě jsem viděl tamhle jeden dotaz. Teď bych potřeboval pomoc, jestli mi tam pošlete mikrofon. Blažej Krajňák. Ja sa chcem opýtať, nie je práve to problém, že vy nemáte nejakú potom osobitnú infraštruktúru, ktorá vás prepája ku vášmu datacentru, kde sú všetky dáta uložené? Že ak dostanete útok na nejaký úzol, nemôže to zrobiť ten problém, že váš nód sa nedostane ani ku sourceu tým dát a nevie potom odbavovať trafik z toho nódu? Ne, každý ten bod je vlastně zcela oddělený a jak jsem říkal, my máme tam i záložní připojení, několik druhů záložních připojení, aby jsme byli schopni i ten bod řídit i na dálku, kdyby byl přes ty uplinky třeba ucpaná konektivita. Jo? Čiže tak to máte prepojené? My tam máme VPNky, prostě, které jsou nějakým způsobem kvůli tomu řízení, takže my jsme schopni prostě ten bod, kterýkoliv bod odstavit nebo změnit jeho konfiguraci, když je potřeba. Jo, ale vlastně jinak každý je oddělený, takže kterýkoliv bod nám třeba vypnou, nebo když dělají odstávku datacentra, nebo konektivity, nebo čehokoliv, tak nám můžou kterýkoliv vypnout a nám to nevadí. Jo, prostě vlastně okamžitě to převezme jiný, jo, že se to přeroutuje prostě místo do Curychu, to teče do Vídně, nebo podobně.
Tak, už nevidím nikoho v sále, tak já zkusím otázky pana Animous. Co tam reálně běží za službu? Je to reverzní HTTPS proxy? Ano, teď tam v tuhle chvíli běží reverzní proxy plus DNS servery. Děkuji. Další otázku o zdražení. Přeskočím s dovolením. Co používáte jako VAF, to je ten firewall? Takhle, nám tam teď, v tuhle chvíli nám tam jede všechno na Nginxu a ještě tam řešíme teďka H-proxy a vlastně veškerý tady ty open sourceový věci kolem toho. Publikujete veřejnou reputační databázi IP adres. V případě útoku je možné urychleně zapnout filtraci podle úrovně reputace. Nepublikujeme. Máme to naopak, že my si kupujeme všechny možné databáze, všechny možné reputační databáze si kupujeme a sami si generujeme nepřetržitě svoji vlastní a vlastně pracujeme s těma datama, takže vlastně stahujeme nebo budujeme si data a kolektujeme a jsme schopní na základě toho dojít vlastně, že ty útoky jsou z nějaký konkrétní lokality a hledáme v tom vzorce, jak jsem říkal třeba o nějaké té ruské botnetové síti, že jsme si pospojovali všechny ty IP adresy, ty rozsahy mezi sebou, že to je vlastně zatím stojí jedna a stejná skupina. Jo, takže. Tady mám jednu neanonymní, taky upřednostním. Viděl jste prezentaci Nata Morrise Anycast on Showstring z roku 2015, získal jste něco užitečného z jeho zkušeností? Já nevím, jestli neřeknete jenom ne. Teda, ale... Přiznám se, že jsem tu prezentaci neviděl. Bál jsem se téhle odpovědi. Už jsme to zrychlili. Dnes už byste srovnatelný ústok ustáli? Takhle, bez téhle globální infrastruktury bychom to neustáli. To je prostě, my jsme měli ucpaných 300 giga na hlubokou, byly ucpaný uplinky nad náma, a v podstatě všichni nám nadávali a všichni s náma chtěli ukončit připojení. Jo? Já jinak teda ještě k tomu, jestli mám vteřinku, když my jsme spouštěli první bod, jak tam bylo uvedený v Helsinkách, tak jsme teda měli podepsaný smlouvy s jednou z těch společností, která nám dodává konektivitu. Měli jsme podepsaný smlouvy na 100 gigovou připojku v Helsinkách. My jsme tam poslali servery a oni nám dva dny před instalací řekli, že nám konektivitu dodávat nebudou. Jo? Prostě, že budeme jenom přitahovat útoky, že s náma nechtějí nic mít společného, takže budeme jenom lákadla na útoky a vlastně tak jsme jim dlouho vysvětlovali, že to není pravda, že vlastně my jim šetříme to, že ty útoky chytáme lokálně a přes ty lokální peeringy budou chytaný a všechno, tak vlastně, že jim ušetříme, že ty útoky jim nebudeme transportovat, že nepůjdou třeba z toho Finska, protože to Finsko je důležitý ze Stockholmem, Helsinki a Stockholm jsou důležitý, protože tudy vedou trasy z Ruska. Jo? Takže tam vede velký trasy z Ruska, velký útoky, tak jsme tam chtěli silný body a oni vlastně, když jsme jim vysvětlili, proč chceme tak silný body, tak nám to odmítli. Takže jsme se strašným způsobem zhádali. Shodou okolností se to stalo u toho druhého dodavatele konektivity, který je na americké burze a tam to teda vyvrcholilo, takže jsem tomu jejich šéfovi napsal, že jeden z nás přijde o místo, když nedodrží to, co slíbili. Jo? Jako, a že já to nebudu teda, jo? Že zveřejníme, jak se k nám zachovali, tak nakonec otočili a konektivitu nám dodávají za těch podmínek, co slíbili. Jako, jo? Ale byly tam takovýhle jako věci, že ani ty poskytovatelé nemohli pochopit, proč to děláme. Jo? Tak jenom prosím vás teď velice už stručně, jo. Vy se jako umíte rozpovídat, já to na vás obdivuju, ale stejně už nás trošku tlačí čas. Takže proč nevyužít stávající CDN řešení, například na filtrování útoku? Samozřejmě ty řešení jsou. Otázka je, když třeba my máme v DNSkách 300 000 domén a máme asi 150-170 000 webů, tak je zkuste někam dát za peníze, který to bude stát, tak se dopočítáte z toho, jestli není jednodušší řešit vlastní infrastrukturu. Takže z finančních důvodů. Tak, jeden důvod. A druhá věc, ještě je tam zásadní věc teda. Zásadní, já se rozpovídám, budete mít hlad potom, jo? Omlouvám se, ale ne, tam je zásadní věc. My se k tomu chováme tak, že my víme, co je na konci. Jo, jako když budu jmenovat nejznámější, tady všichni znáte Cloudflare, tak oni neřeší, co je na konci. Oni prostě za prvý se ke každému webu chovají jako zcela odděleně, ke každé službě. Každá má samostatný pravidla a my ty pravidla sdílíme. To znamená, že když je útok na jednoho zákazníka, my objevíme nějaký vzorec chování, tak to nasadíme všem.
Jo? A víme, co se děje na konci. V tuhle chvíli máme největší výhodu v tom, že víme, co se děje na konci na těch serverech, jak to zatěžuje, co tam je za provoz, co je špatně. Tak, ať chvíli nezdržu. No, já myslím, že další otázky už můžeme nechat offline, protože už nám skutečně tlačí čas. Já vám moc krát děkuji za zajímavou přednášku. Vidíte, že vyignoroval spoustu dotazů. Pokud nebyl nějaký váš odpovězen, zkuste si pana Grilla ještě odchytit tady ve foyer a my se na vás budeme těšit po přednášce. Děkuji moc a díky za skvělou přednášku. Já taky děkuji.